kamarádu. To je farář Peko. Hrozil mi, že dáme jeho tátu zahrabat za hřbitovní zdí. Vydřel ze mě poslední groš. Ještě mu to bylo málo. Tady je. Pojďte se mnou. Hej ty! Kde máš ty peníze, co jsi mi dlužen? Musel jsem zaplatit pekaři. Tedy pekař je ti milejší než tvůj duchovní pastýř? Ta holota nemyslí na nic jiného než na jídlo. Polož se kýdu a pojď sem. No, bude to? Zadržte ho. A se kýdu sem. Nevel nám Jiro! Ta sekera je moje. Už není, beru si za tvůj dluh. Jdeme. A jak uživím ženu a děti? Vy při duchu! Zloději! Co tady křičíte? Proč neděláte? No nemám čím. Farář mi vzal sekeru. Nemáš, nemáš. Já ne nikdy nepotřebuji. Co teď s námi? Ať vás tu nevidí. Táhněte! Ten má taky měšet místo srdce. Surovci, surovci. Podívejte se, jak mu čouhá čertovské kopyto z knedlíka. Ale nezoufejte, papež se nad vámi slitoval a posílá vám všemocné odpustky. Který papež? Je jich asi kopa. Ten pravý, římský, Jan 23. Je ten, co ho lodi zvolili, aby byl do třetíce všeho dobrého. Dá kopu českých grašů. Tomu odpustí milostivý Bůh 100 dní pekelných mukočistce. Ty jsi dobrodinec. Ten, kdo má peníze, přijde do nebe. A my s prázdnou moštou rovnou do pekla, viď? A vždy zněl tvůj rouhavý jazyk. Pojď se, Palčí, máme vyhnat ty svatokupce? Počkej. Neotálejte. Vidíš to, mistře Stanislave? Já takový lístek vám potvrdíme. Kolik jste si zakoupili v milosti? Podívej se na ty žoldneře, mají královy barvy. Očistí, ubozí. To není možné. Pojďme odtud. Dnes už víš, že brat je papež. Že jste dobrý křesťan. Vítej, stařečku, Bůh zavedl tvé kroky k nám. Pohleďte všichni na kajícího křesťana. Ten chudák nám přinesl vše, co má. Já je nesu na těch velební koli. Jedni odpustí. Ty zloději! Vrať mi mou sekeru! Lidi, to není služební boží! Je to lhář! Jak můžeš slibovat odpuštění hříchů? Jen Bůh může odpouštět hříchy! Ale maminko! Hásko kacířská! Slyšíte je? Mluví zlý hůz! Ano! Hůsta na vás! A cítí petléma! A to vaše kasivské hnízdo, ten Betlém, zavřeme a rozbožíme! To byste si přáli! Vezí nevykle v babuce pekla, patrona Čech a Husa! Syna jeho jediného! Uhoči! Je vše počas z ducha Lucifera a narozen z matky jeho! Yeah!
Přejte tady! Kdo se pomáže rušit prodávání svatých odpustků? Tady ti kacíři s peklem. Jsou posedlí tím ďábelským husem! Vykliďte náměstí! Oliver Krell zakazuje přísně výdržnosti a rvačky na ulicích. To, co máte zítra, se nemlí dobře chápat, že když to, co jiný má, tam se může spávat.